Želím jménem Božího pěveckého sboru Spiritu. My rovněž pocházíme z základní německé školy v Praze 8 a naše vystoupení berte také jako pozvání malou na náš koncert, který připravujeme 18. června v sále Bohuslava Martinů na Pražské hlavu. První skladbu, kterou slyšíte, je název skladby Michaila Žucha, což je ukrajinský současný žijící stále skladatel a nese název Silent Prayer, tichá modlitba. Thank you.